Pod názvem Řepy si většina Pražanů pravděpodobně představí menší městskou čtvrť na západě Prahy, ve které žije přibližně 25 000 obyvatel a již velkou část zabírá sídliště, vystavěné během 80. let. Oproti tomu Zličín je pro lidi často jen velký autobusový terminál na konečné linky metra B a s ním sousedící obchodní centrum. Ve skutečnosti je to ovšem také městská čtvrť, která s Řepami sousedí. Navíc mají obě dvě tyto části ještě jednu společnou věc, a to dopravní uzel sídliště Řepy Praha-Zličí. Jak už oba názvy tohoto malého terminálu napovídají, celý se nachází na území obou zmíněných městských částí a neslouží pouze jednomu typu dopravy. Jeho řepská část je určena pro tramvaje a autobusy a ta zličínská pro vlaky. Jako první se do Řep dostala železnice, a to už v roce 1872. Trať, která dnes nese označení 122, byla zbudována jako součást Buštěhradské dráhy a zajišťovala spojení Pražského Smíchova a Hostivice, kde se napojovala na její hlavní část. Díky malebným viaduktům a krásné krajině se pro ní vžil název Pražský Semmering. Dnes však vypadá nádraží úplně jinak než v 19. století a může za to hned několik jeho rekonstrukcí. Ta poslední proběhla v roce 2017 a celá stanice po ní získala nový svěží nádech. Na podzim roku 2018 navíc proběhla rozsáhlá rekonstrukce zabezpečovacího zařízení, po které získalo nádraží novou výpravnu a trať zase výrazné navýšení kapacity. O tom, jestli však byla rekonstrukce provedena nejlépe, jak mohla, se můžeme přít. Pokud se podíváme na samotná dvě nástupiště, zjistíme, že jsou umístěna docela netradičně, což způsobuje, že se zde vlaky sice mohou křižovat, ale ne tak, jak by většina lidí čekala. Dejme tomu, že se na nádraží vyhýbají dva osobní vlaky a jako první přijíždí spoj od Smíchova. Ten musí zastavit na koleji před nádražní budovou, protože pokud by obsadil druhé nástupiště, vlak z Hostivice by neměl kde zastavit, neboť na první nástupiště by se v tuto chvíli nemohl dostat. Vlak tedy zastaví u prvního nástupiště a čeká, než mu protijedoucí spoj uvolní cestu. Potom vlak z Hostivic skutečně přijede a zastaví u vzdálenějšího nástupiště. Na běžném nádraží by se v tuto chvíli mohl první vlak už rozjet a pokračovat v cestě, jenomže na Zličíně tomu tak není. V cestě mu totiž brání druhý motorák, který stojí na hlavní koleji do Hostivic. Musí proto počkat, než tento vlak opustí nádraží a uvolní mu tak cestu vstříc s dalším stanicím. Já tedy nejsem odborník na stavení nádraží, ale nedalo se to udělat nějak inteligentněji? Správa železnic si pravděpodobně položila stejnou otázku a tento problém velmi obratně vyřešila. Vlaky se tady totiž během pracovních dnů téměř vůbec nekřižují. O co ale přijdeme během týdne, se pěkně nahradí o víkendu, kdy se zde vyhýbají dokonce tři různé vlaky. Dominantou prvního nástupiště je pěkný přístřešek, ve kterém najdeme osvětlení, lavičku a všechny potřebné informace týkající se tudy jezdících vlaků. Vedle něho se nachází koš, označovač jízdenek a pokud popojdeme o pár kroků dál, nalezneme i docela nešikovně umístěný informační panel. Druhé nástupiště pro vlaky směřující na hlavní nádraží se nachází přímo před nádražní budovou a odbočuje k němu zvláštní kolej hned za koncem prvního nástupiště. Výbava je velmi podobná, opět se zde nachází přístřešek a nádražní rozhlas, jen pro označení jízdenky si musíme dojít až k nádražní budově a informační panel tu chybí. Další věcí je potom nádražní budova. Ta se od poslední rekonstrukce docela výrazně změnila. Před ní zde totiž byla čekárna, výdejna jízdenek i výpravna. Od března 2018 je ovšem trať řízena z centrálního dispečinku na Balabence, takže zde výpravčí už není potřeba. To samé se dá říct i opakladně, jelikož zde většina lidí stejně cestuje na jízdenky Pražské integrované dopravy. Nyní je tak nádraží Praha-Zličín takzvanou mrtvou stanicí, což je podle zprávy železnic také důvod, proč je zde, jak se můžeme sami přesvědčit, uzavřená nová, zcela funkční čekárna pro cestující. Nikdo by je totiž nehlídal. Nyní se přesuňme k té výraznější části přestupního uzlu, tramvajové smyčce a autobusovému obratišti sídliště Řepy. V době, kdy ještě nebylo celé sídliště vystavěno, byla zastávka s názvem sídliště Řepy o trochu jinde, a to zde, v místech dnešní zastávky Nevanova. Po příchodu tramvají se ale vše změnilo.
Dne 26.10.1988 byla spolu s tramvajovou tratí Motol sídliště Řepy otevřena i samotná smyčka a autobusové obratiště sídliště Řepy. Původní název měl sice kvůli blízké železniční stanici znít nádraží Zličín, nakonec však byla upřednostněna varianta sídliště, ve kterém se tramvajová smyčka nachází. Zastávka má dvě výstupní a dvě nástupní stanoviště. Ta vnější jsou určená pro linky 10, 16 a 98, kterým patří celkem dvě koleje, aby zde měly tramvaje dost místa. Ta vnitřní potom využívají 9 a 99, kterým stačí kolej jediná. Mezi dopravními nadšenci je tato smyčka známá hlavně díky předávací koleji. Ta byla zbudována proto, aby se na tramvajovou síť mohly dostat nové tramvaje pro Prahu. Kolej je dlouhá necelých 140 metrů a vede od vnější koleje smyčky kolem nádraží, za kterým je ukončena. V místě konce koleje tramvajové začíná zhruba o metr níže kolej železniční. Vše bylo uděláno tak, aby na toto místo mohl přijet vagón s tramvají a ta poté plynule přejela na svou kolej. Jelikož ale prostor nad železniční kolejí není elektrifikován, musela být nová tramvaj nejprve vytažena jinou tramvají na začátek koleje, která už byla pod napětím, a odtud mohla pokračovat po vlastní ose. Tímto způsobem se do Prahy dostaly například některé vozy T6 a 5 nebo článkové tramvaje 14. Nejnovější tramvaje 15. však byly do Prahy dodány po silničních návěsech. Po rozsáhlé rekonstrukci tratě v roce 2010 jsou všechna čtyři stanoviště zmodernizována, na odjezdová nástupiště byly dosazeny elektronické zastávkové sloupky a obnovou prošlo i zázemí pro řidiče, před kterým najdeme automat na jízdenky a lavičku. Vzhledem k absenci metra zajišťují tramvaje zdaleka největší obsluhu řepského sídliště. Celotýdenně sem jezdí páteřní linka 9 a linka 10, které jsou ve špičkách pracovních dnů doplněny o linku 16, díky které odsud nejvytíženějších časech odjíždí jedna tramvaj každé dvě minuty. Máte ale jistotu, že ať přijdete na zastávku kdykoliv během dne, většinou vám něco přijede do 5 minut. Toto obrovské množství tramvaj způsobuje, že i přes svoji poměrně velkou kapacitu začíná na smyčce zejména během dopravních špiček docházet místo. Poslední částí tohoto dopravního uzlu je autobusové obratiště. To obléhá celou tramvajovou smyčku a je součástí ulic Na Chobotě, Drahoňovského a Makovského. Vzhledem k počtu zde zastavujících autobusů disponuje opravdu velkým množstvím odstavných ploch. Nejprve ale k zastávkám v obratišti. Ty jsou zde celkem dvě. Ta první se nachází v ulici Na Chobotě hned vedle výstupních tramvajových zastávek a slouží zejména cestujícím na Zličín. Druhé nástupiště v ulici Makovského se nachází jak jinak než vedle nástupních zastávek pro tramvaje. V prostoru nástupiště najdeme opět lavičku, přístřešek, odpadkový koš a zastávkový sloupek. V minulosti bylo toto obratiště využíváno daleko více než dnes. Dříve zde končily 4 denní linky. Postupem času se ale funkce přestupního uzlu přesunula na Zličín, takže dnes zde jezdí pouze linky 180 a 164, jejichž vložené spoje zde končí. Dnes se tady na sídlišti Řepy proto nesetkáme jen s minibusy pro 164, ale i s autobusy, které sem přejeli ze 3 km vzdáleného Zličína, jelikož se tam nevešly nebo by tam zkrátka stály moc dlouho. Zatím jsme se zabývali jen denním provozem, ale tento uzel funguje i v noci. Do centra odtud jezdí linky 98 a 99, dále tu potkáme i linky 952 a 957 vždy po jednom spoji a nakonec i noční spoje vlakové linky S5. Vraťme se teď ještě jednou k nádraží, konkrétně jeho názvu. Ten je totiž mezi obyvateli Řep a Zličína dodnes předmětem sporu. Jak už jsem říkal, většina lidí si pod názvem Zličín opravdu představí konečnou metra, obchodní centrum nebo malé sídliště v okolí Nedašovské ulice. Nádraží je ale někde úplně jinde. Teď se totiž nacházím na samotné hranici městské části Praha Řepy a městské části Praha Zličín, i když některé zdroje tvrdí, že nádražní budova je dokonce na území Řep. Skutečnost je taková, že Zličín nemá s nádražím žádné přímé spojení, takže je tento název značně zavádějící a matoucí. Ať už se ovšem bude nádraží jmenovat jakkoliv, nikdy asi nebudou spokojeni všichni. Stálo by ale alespoň za zvážení, jestli by se Řepy neměly do názvu vrátit. Tak abychom to shrnuli. Dopravní uzel sídliště Řepy Praha Zličín je určitě jeden z nejrozsáhlejších, co jsme kdy na metrobusu recenzovali. A co nám nabídl?
Hezké nové nádraží s velmi zvláštním uspořádáním kolejí a nástupišť a názvem, který je minimálně sporný, novou kapacitní tramvajovou smyčku obohacenou o předávací kolej a autobusové obratiště s nevalným vzhledem, které slouží spíše pro na další dobu odstavené zličínské autobusy. Takže ode mě dostává tento v mnoha ohledech unikátní terminál, jehož jediným větším problémem je matoucí dvojnázev spravedlivých 84%.